Tak. Ještě jsem se zastavil teda na Seči, protože tady jsme byli v létě po povodních nebo na podzim a tekla voda ze skal. A já tady dneska sleduju zajímavý úkaz. Už to zmrzlo a je to hodně hezký. Je to teda malinko dožluta, ale je to nádhera, co říkáte? Tady jestli to padá, nebo to někdo láme, nějaký prase? No, tady jsem mluvil o tom před pár měsícema, že se přelízá na černo, asi to tak je. Ale je tady zákaz rybolovu v okolí hráze. Voda klesla. Upustili, asi se chystají na jarní rozploutí. Tam se bruslí na Seči, tak tady zima je. Tak, mrkneme ještě tady dolů. Pověstný tunel. Nahoře na kopcích samozřejmě zřícení na hradu, teď je tam dokonce vidět. Minule jsem tady kecal, teď tady je okružní nějaký let na letadlem. Nevím, jestli to bude vidět, ale letadlo semhle přilítá. Vypadá to, že má někdo vyhlídkový let nad Sečí. Ty zamrzliny. No, vody tolik neteče. Máme nějaký přebytek, trošku teče, ale jestli elektrárna jede, jakože asi jede, tak všechno jde na elektrárnu. Minule jsem tady o tom mluvil, že tamhle v tom náspu teda je trubka, asi 2 metry v průměru, možná i víc. A ta valí teda tamhle na spodní elektrárnu, tím pádem se získá ještě spát. Spát, metrový spát, rozdíl hladin. A získá se tak větší výkon elektrárny, protože je dál a ještě níž, jo, než je přehrada. To znamená, výkonnostně jdeme rapidně nahoru. A využitelností vody. Jo, přímá úměra je, když je méně vody, ale mám dostatek spádu, to znamená rozdíl hladin, tak z méně vody dokážu vyloudit s vyšším spádem mnohonásobně více energie. A vody, jak známo, je všude málo, takže spát je velice důležitý. Takže jo, takže zmrzlo to pěkně. Tady to je prostě vidět, jak jsem o tom mluvil minule, že mechy a vřecoviště, což je porostlý tenhle kopec, skalnatý, samozřejmě je to kamenný, tak udržuje vláhu a vodu. A ta dokonce vyvěrá i takhle v zimě. Je to vlastně houba. To houba jako na koupání a krásně pouští vodu celý rok a udržuje ji na suchá období. Je moje špinavý auto plný psu a je vidět, že teda pouští vodu vydatně a krásně nám to mrzne v tomhle období, protože teďka jsme, já nevím, jestli 12-13 tého 2. února 2001. A teď teprve zašla zima. Jsou velký mrazy. Minus 17 a tak v noci. Tak jo. Tohle je ten blahodárný zdroj života. Stopingos.